Vážení spoluobčané, milí přátelé, v minulém videu jsem nastínil základní obrysy systému řízení státu, který by byl řízen občany a který ve vás určitě vyvolal spoustu otázek. Mnoho z nich se určitě týkalo dalších detailů toho, jak by mohl vypadat a fungovat, ale to skutečně není teď to nejdůležitější. Už z takovéhoto stručného popisu je jasné, že existují závažné překážky, které zatím brání uskutečnění něčeho takového, a o těchto překážkách budu nyní mluvit. Dají se zhruba rozdělit na překážky vnitřní, které se týkají nás samotných a našeho národa, tedy našich vlastních schopností takovýto systém vytvořit a používat, a dále pak na překážky vnější, které se týkají vztahů s okolním světem. Začnu těmi vnitřními. K tomu, aby obyvatelstvo České republiky takový systém chtělo, o něm musí v prvé řadě vědět. To je práce má a kohokoliv dalšího, kdo bude chtít zkrátit dobu, za kterou se něco takového povede vytvořit. Předpokládám, že to bude trvat minimálně několik let. Dále musí být lidé přesvědčeni, že může být tento systém lepší, než to, co máme nyní. Domnívám se, že pokud se podaří tuto myšlenku rozpracovat a postaví se za ní dostatečné množství dostatečně schopných lidí, bude takové přesvědčování poměrně snadné, protože výhody a přínosy jsou snadno pochopitelné. Nejdůležitější otázkou směrem k nám, občanům, je však ta, zdali budeme dostatečně inteligentní a dostatečně mravně vyspělí na to, abychom dokázali takovýto systém udržet a využít jeho předností. Věřím, že naučit se tento systém používat bude pro většinu obyvatelstva snadné, protože by to mělo být ve výsledku jednodušší než komunikace s dnešním státem. Mládež by se to učila ve školách a pro všechny ostatní by byly k dispozici návody či školení. Bude přirozené, že občané budou mít zájem umět používat systém řízení státu, protože z toho budou plynout zřejmé výhody. Otázka potřebných mravních kvalit je složitější. Abychom mohli jako občané vládnout ve vlastní zemi, budeme muset projít výraznou proměnou v oblasti odpovědnosti za naše vlastní životy i za náš společný stát. Nyní jsme v situaci, kdy našemu státu prakticky ani nemůžeme říkat náš, protože naši zemi nevlastníme, tedy nemůžeme v ní vykonávat vlastnická práva, aneb nemůžeme svrchovaně o naší zemi rozhodovat. Proces získání moci nad státem se rovná procesu získání zpět své vlasti. Opět přirozeně nastane, že jako vlastníci našeho státu budeme aktivnější při péči o vlast, protože péče o vlastní majetek se pochopitelně vyplácí. Otázkou však zůstává, zdali se u nás najde dostatek lidí, kteří budou schopni vykonávat činnost v důležitých státních funkcích s ohledem nejen na vlastní prospěch, ale i na prospěch celého národa. Bude většina občanů schopná takové lidi rozpoznat, aby je mohli do důležitých polic zvolit? Najde se do spravedlivých soudců, odvážných policistů a schopných a poctivých hospodářů? Pokud to bude systém, který umožní občanům snadno vyměnit člověka, který nekoná svou funkci ve prospěch oblasti, kterou má na starosti, věřím, že to většina lidí brzy pozná a postará se o změnu. Základní překážkou, která v současné době znemožňuje volbu čestných a odpovědných lidí a umožňuje volbu zločinců a podvodníků, je rozšířená mediální manipulace s veřejnoprávními médii v čele. Jednou z klíčových změn musí tedy být změna obsazení veřejnoprávních médií, kam se musí dostat lidé se smyslem pro pravdu, objektivitu a vyváženost, kterým jde o kvalitu národa a kultury našeho života. Obyvatelstvo se musí dostat do stavu, kdy pro něj bude život v pravdě přirozenější než život ve lži.
Tato práce je úkolem všech nezávislých médií, která musí nejdříve vyhrát v informační válce, která je proti lidstvu dlouhodobě vedena. Vzhledem k tomu, že již dosáhli značných úspěchů a neustále posilují, tak věřím, že pravda skutečně za nějaký dohledný čas zvítězí. Myslím si, že jako národ máme teoreticky schopnost ve své zemi dobře vládnout a zvelebovat ji k vlastnímu prospěchu. Bylo by to celkem snadné, pokud bychom se nemuseli potýkat s problémy, které přicházejí zvenčí, od sil mimo náš stát, mimo náš národ. A o tom bude další video. Jako vždy prosím, diskutujte, komentujte, sdílejte, přemýšlejte. A těším se příště na viděnou.